Kody Art and Production uvádí Druhá světová válka, den po dni. Červen 1941, sobota 1. června. Evakuace spojeneckých jednotek z Kréty je ukončena. V Británii bombardují německá letadla město Manchester a přístavy v jižní Anglii. Britské noviny píší, že ztráta Kréty je těžkou ranou pro Winstona Churchilla a pro válečné úsilí spojenců. Existují obavy, že dalším místem, které padne vojskům osy do rukou, bude ostrov Malta. Problémy se zásobováním přinutili premiéra Churchilla, aby zavedl přídělový systém na oblečení a obuv. Země se dostává na hranice svých možností a ozbrojené síly již mají více než 100 000 obětí od chvíle, kdy konflikt započal. V námořní válce se německému těžkému křižníku princ Eugen podařilo vyhnout se britskému válečnému loďstvu a dosáhnout přístavu Brest, kde bude opraven. V Německu se Hitler setkává s vedoucími představiteli vrchního velitelství pozemních sil. Generál polní maršál Walter von Brauchitsch a generál Franz Halder zdůrazňují, že hlavním cílem operace Barbarossa by mělo být zabránit sovětským vojskům ustoupit do vnitrozemí a ovládnout Baltské moře. Moskva není důležitá, prohlašují. Naproti tomu Reinhard Heydrich, Himmlerova pravá ruka a velitel 6 praporů SS, Einsatzgruppen, říká svým podřízeným velitelům, že jejich hlavním cílem má být vyhlazení ruských židů, kteří, jak je přesvědčen, jsou tvůrci bolševismu. Na Blízkém východě v Iráku vstupují spojenecká vojska do Bagdádu. Pondělí 2. června. Hitler a Mussolini se spolu se svými ministry zahraničních věcí schází v Brennerském průsmyku na hranici mezi Itálií a Rakouskem za účelem projednání strategie v následujících měsících a situace, která vznikla po letu Hesse do Velké Británie. Nacistický vůdce trvá na tom, že všichni Židé žijící v Evropě musí být odstraněni předtím, než válka skončí. Současně zamítá Mussoliniho nápad na invazi na Brity kontrolovaný Kypr. Hitler však stále neinformuje svého spojence o německém plánu na invazi do Sovětského svazu a ministr zahraničí von Ribbentrop navíc ujišťuje svého rezortního kolegu hraběte Ciana, že na pověstech o blížící se válce se Sovětským svazem není ani zbla pravdy. V Moskvě Lavrentij Beria, ministr vnitra, náčelník NKVD, předává Stalinovi zprávu o situaci na západní hranici. Beria se domnívá, že Hitler chce Sovětský svaz pouze zastrašit a že k invazi dojde teprve poté, co buď uzavře mírovou smlouvu s Velkou Británií, nebo poté, co bude Británie poražena. V námořní válce sehrává stále větší roli britská zpravodajská služba, která pod kódovým označením Ultra dešifruje zprávy německého válečného loďstva šifrované přístrojem Enigma. Získané informace jsou pod krycím označením Hydra doručovány premiéru Churchillovi a poté rozdělovány příslušným vojenským orgánům. Díky tomu mohou velitelé královského námořnictva lépe plánovat trasy konvojů a jejich obranu při plavbě přes severní Atlantik. Ponorka U-147 je potopena britským torpédoborcem HMS Wanderer a korvetou HMS Periwinkle. Úterý 3. června. Třetí divize zbraní SS Totenkopf odjíždí z Bordeaux ve Francii do Marienwerderu ve východním Prusku v rámci příprav na invazi do Sovětského svazu. Nacistický vůdce nařídil podrobit si Slovany a vyhladit tolik Židů a bolševiků, kolik jen bude možné. Nejlepším řešením je zastřelit každého, kdo se na nás podívá s nedůvěrou, říká. V Berlíně vítá Hitler japonského velvyslance Hiroshiho Oshimu
a v rozhovoru naráží na nevyhnutelnost střetu se Sovětským svazem. Ve vzdušné válce letadla Luftwaffe útočí na město Birmingham, zatímco letadla britské RAF pronikají do německého vzdušného prostoru a bombardují plavidla v Kielském průplavu, města Düsseldorf a Berlín a průmyslovou oblast Porúří. Dalšími cíli britského bombardování jsou přístavy Ostende v Belgii a ponorková základna v Saint-Nazaire ve Francii. Na Blízkém východě v Iráku spojenecké jednotky dokončují operace, které mají definitivně zničit zbytky povstaleckých vojsk Rašída al-Galjaniho. Poslední těžké boje se odehrávají v oblasti Mosúlu na severu země. Letecké síly OSY bombardují Tobruk v Libyi v severní Africe, zatímco letouny RAF útočí na postavení OSY kolem města Bengází. Středa 4. června. Vilém II. Hohenzollern, poslední německý císař, umírá na zámku Huisdorn v Holandsku. V exilu žil posledních 23 let. Ve své závěti uvádí, že pokud se nevrátí do Německa jako německý císař, chce být pohřben v Dornu v místě svého exilu a zakazuje použití jakýchkoliv nacistických symbolů při svém pohřbu. Hitler po vyslechnutí zprávy o úmrtí Viléma II. Rozhoduje poslat na hrob věnec s hákovým křížem, ale zakazuje účast příslušníků ozbrojených sil na pohřbu. Německá letadla bombardují průmyslová zařízení v Essexu a v jižní Anglii. Do Spojených států přijíždí americký velvyslanec ve Velké Británii John Winant a setkává se s prezidentem Rooseveltem, kterému předává zprávu od Churchilla s žádostí o zvýšení americké pomoci. Ve Středozemním moři u pobřeží Tuniska útočí letadla RAF na italský konvoj a poškozují vážně několik z jeho plavidel. Na Blízkém východě je libanonský Bejrút, dosud obsazený francouzskými silami věrnými višistickému režimu, bombardován spojeneckými letadly. V Iráku spojenci obsazují Mosúl a v Bagdádu pokračují vyčišťovací operace proti zbylým jednotkám povstalců Rašída Alího. Čtvrtek 5. června. Winston Churchill hovoří telefonicky s prezidentem Rooseveltem a žádá jej o zvýšení pomoci Británii v její zoufalé situaci. Na středomořském válčišti se australská vojska vyloďují na Kypru. Ve Vatikánu papež Pius XII. Vítá maďarského premiéra László Bardósiho. Portugalské vojenské jednotky posilují své základny na Azorských ostrovech v Atlantském oceánu. Višistická vláda ve Francii doufá, že se pod její správou vrátí kolonie, které se připojily k silám generála de Gaulle'a. Vláda současně získává informace o blížícím se útoku spojenců na Sýrii. Americký státní tajemník Cordell Hull, vášnivý obhájce jednoty spojenců proti diktaturám, prohlašuje, že americká vláda je hluboce znepokojena situací v Evropě. Říká dále, že on i prezident varovali višistickou vládu, že Spojené státy budou pokračovat v pomoci Velké Británii při obraně proti nacistické agresi. Potvrzuje, že politika spolupráce maršála Pétaina s Německem je posuzována jako nepřátelská vůči Spojeným státům.
V severní Africe zahajují síly OSY další letecký a dělostřelecký útok na Tobruk v Libyi a současně bombardují Alexandrii. Na Dálném východě v Číně v údolí Žluté řeky na jihu provincie Shaanxi utrpěla čínská armáda generála Čankajška tvrdou porážku. V Chongqingu je usmrceno více jak 4 000 lidí v tunelu, který byl používán jako protiletecký kryt, chránící obyvatelstvo před bombami z japonských letadel. Pátek 6. června. Hitler v Berlíně nařizuje generálu polnímu maršálu von Brauchičovi, aby vydal memorandum určené důstojníkům armády, ve kterém připomene, že po zahájení invaze do Sovětského svazu musí být všichni dopadení političtí komisaři Rudé armády ihned zastřeleni. Vůdce znovu zdůrazňuje, že válka proti Sovětskému svazu bude vedena zejména z ideologických důvodů. Současně tato země poskytne Němcům nový životní prostor a její zdroje budou využity k zásobování Německa surovinami a zemědělskými produkty. Ve Vichy ve Francii admirál Darlan a generál Maxime Weygand, generální zástupce francouzské severní Afriky, posuzují situaci v Sýrii, Libanonu a územích na severu Afriky, které jsou pod francouzskou kontrolou. Ve Velké Británii oznamuje admiralita ztrátu ponorky HMS Undaunted, potopené v polovině května pravděpodobně italskou korvetou Pléiade. Ve Středomoří bombardují italská letadla britské základny v Gibraltaru a na ostrově Malta. V severoafrické Libyi pokračují dělostřelecké výměny mezi obránci Tobruku a vojsky OSY, která se snaží jej dobít. Letouny RAF bombardují Bengází a Dernu. Jihoafrická vojska přijíždějí do Egypta. Ve válce na moři potápějí německé letouny 3 spojenecké obchodní lodi u východního pobřeží Skotska. Sobota 7. června. Winston Churchill přijímá zprávu od svého syna Randolpha, který je na návštěvě v Káhiře jako poslanec dolní sněmovny parlamentu. Premiérův syn ve zprávě sděluje, že v Káhiře je zapotřebí provést významné změny ve velitelské struktuře. Ministr letecké výroby a zásobování Sir William Maxwell Aitken, Lord Beaverbrook, prohlašuje v poslanecké sněmovně, že stále trvá bezprostřední nebezpečí německé invaze do Velké Británie. Rumunská vláda deklaruje svůj záměr udržet se mimo válečný konflikt. Bulharský car Boris III. Přijíždí na návštěvu k Adolfu Hitlerovi na jeho rezidenci v Obersalzbergu u Berchtesgadenu v bavorských Alpách. Diskutují spolu o blížící se invazi do Sovětského svazu. Cordell Hull, americký ministr zahraničních věcí, popírá zprávy tvrdící, že japonský velvyslanec ve Washingtonu Kichi Saburo Nomura předal Spojeným státům nabídku na uzavření obdobného paktu o neútočení, jaký má Japonsko uzavřen se Sovětským svazem. Americký velvyslanec ve Velké Británii John Winant po setkání s viceprezidentem Henry Wallisem prohlašuje, že britské letectvo získalo převahu nad Luftwaffe, ale situace v námořní válce je nejistá. V severní Africe britská letadla opět útočí na Romelovi a italské jednotky v Bengázi. Neděle 8. června. Americké ozbrojené síly obdržely první kusy nové stíhačky s dlouhým doletem Lockheed P-38 Lightning.
Vrchní velitel spojeneckých vojsk na Blízkém východě, generál Archibald Wavell, nařídil zahájit operaci Exporter. Jednotky svobodné Francie generála de Gaulle'a pod vedením generála Catroux a vojska Commonwealthu pod vedením generála Maitland M. Wilsona napadnou z britského mandátního území Palestína francouzské višistické protektoráty Libanon a Sýrii. Oba spojenečtí velitelé jsou instruováni, aby se pokoušeli s nepřítelem vyjednávat. Ale více než 40 000 vojáků višistické armády pod velením generála Henryho Dence klade spojencům energický odpor, zatímco britská letadla schazují nadlevanská města 10 000 letáků vyzývající Francouze, aby opustili maršála Pétaina a připojili se k boji proti nacistickému Německu. Pétainova vojska, která jsou dobře vycvičená a vyzbrojená, drží své pozice. Mezi těmi, kdo v této kampani bojovali v rámci židovské jednotky Palmach, byl i mladý palestinský žid Moshe Dayan, který zde přišel při výbuchu šrapnelu o levé oko. Později se již jako generál stane v období 6denní arabsko-izraelské války v roce 1967 náčelníkem hlavního štábu izraelských ozbrojených sil a o 10 let později ministrem zahraničních věcí. V severní Africe německá letadla těžce bombardují britskou vojenskou a námořní základnu v Alexandrii v Egyptě. Pondělí 9. června. V Nizozemí se koná pohřeb bývalého císaře Viléma II. Hitler nakonec povolil malý vojenský ceremoniál s čestnou gardou, vedenou říšským komisařem v okupovaném Holandsku doktorem Seyss-Inquartem, který na hrob klade věnec od vůdce. Rakev je uložena v hrobce na zámeckých pozemcích císařovy rodiny Huysdorn v Dornu na holandském území. Generál Eduard Wagner, proviantní náčelník vrchního velitelství pozemních ozbrojených sil, opětovně upozorňuje generála polního maršála von Brauchiče a generála Franze Haldera na své obavy z obtíží při zásobování armády v Rusku. Wagner upozorňuje na logistické komplikace, obrovské vzdálenosti a extrémní povětrnostní podmínky, které budou doprovázet operaci Barbarossa. Nicméně většina německých velitelů jsou optimisté a jeho varování jsou ignorována. Ve Spojených státech nařizuje prezident Roosevelt armádě, aby s ohledem na zájmy obrany země její jednotky obsadily závody firmy North American Aviation, jejíž zaměstnanci jsou již řadu dnů ve stávce. Na Blízkém východě obsazují spojenecké jednotky přístav Tyre v jižním Libanonu a britské letectvo útočí na letiště v Alepu a v Damašku v Sýrii. V Iráku je ustavena nová probritská vláda. Úterý 10. června. V Itálii prohlašuje Benito Mussolini, že Spojené státy, i když se jim podaří válku vystupňovat, vstoupí do ní příliš pozdě na to, aby zachránili před pádem Velkou Británii. Požaduje také na italsko-německém spojenci Japonsku, aby nezůstalo stát stranou v případě útoku na ostatní země osy. Winston Churchill informuje dolní sněmovnu parlamentu, že Británie ztratila na Krétě 15 000 lidí, počítaje v tom mrtvé, zraněné a pohřešované, a to bez započítání ztrát na straně řecké armády a civilistů. To, co se stalo na Krétě, nelze srovnat s tím, co by se dělo v Británii, kdyby se stala cílem německé invaze, říká.
V Libanonu na Blízkém východě se u města Sidon, 50 kilometrů od Bejrútu, vyloďují britské síly, zatímco první linie bojů v Sýrii je jen 25 kilometrů od Damašku. Dobře vybavené francouzské síly, věrné vládě ve Vichy, se pokoušejí o protiútok, ale musí se stáhnout zpět. Ve východní Africe britské síly zahajují ofenzivu proti italským vojskům v provincii Gala, jihovýchodně od etiopského hlavního města Addis Abeby. Středa 11. června. Hitler připravuje direktivu číslo 32, vydanou o 3 dny později, ve které stanoví úkoly ozbrojeným silám po předpokládané porážce Sovětského svazu. Vůdce určuje jako hlavní cíle zabezpečení atlantického pobřeží Portugalska a Španělska, vyhnání Britů z Gibraltaru, obsazení Blízkého východu včetně Suezského průplavu, ale hlavní prioritou má být invaze do Velké Británie. V Moskvě sovětský ministr obrany maršál Semjon Timošenko a náčelník generálního štábu Rudé armády armádní generál Georgij Žukov vyzývají Stalina k posílení západní hranice Sovětského svazu a k nařízení maximální pohotovosti. Ale komunistický diktátor je stále ještě přesvědčen, že Hitler nebude riskovat útok na Rusko a otevření druhé fronty. Ve Washingtonu předkládá prezident Roosevelt Kongresu zprávu k zákonu o půjčce a pronájmu, ve které stojí, že do Británie byl již dodán materiál v hodnotě 75 milionů dolarů. Na Blízkém východě, v pobřežních vodách blízko Bejrútu, dochází k boji mezi několika plavidly britského královského loďstva a francouzskou višistickou flotilou. Francouzská letadla bombardují přístav v Haifě v severní Palestíně. Čtvrtek 12. června. Winston Churchill v rozhlasovém projevu k britskému lidu prohlašuje, že Velká Británie vyvine maximální úsilí, aby zabránila Hitlerovi v jeho politice útlaku. Letouny RAF bombardují Ruhrskou pánev, zejména města Duisburg a Bochum. V Mnichově se Adolf Hitler setkává s maršálem Antoneskem, který Hitlerovi nabízí podporu při nadcházející invazi do Sovětského svazu. Podle rumunského diktátora se jeho lid chce pomstit Sovětům a je rozhodnut získat zpět oblast Besarábie a severní Bukoviny. Nadto je Antonescu přesvědčen, že Rudá armáda nebude klást významnější odpor, protože lid i armáda se touží zbavit Stalina. V Moskvě Lavrentij Beria, šéf tajné služby NKVD, předkládá vrchnímu velení Rudé armády informace týkající se plánů Luftwaffe při operaci Barbarossa. Lodi Kriegsmarine se připravují na invazi do Sovětského svazu a pokládají první minová pole v Baltském moři. Ve Středomoří se odehrávají intenzivní vzdušné boje nad ostrovem Malta. Ve východní Africe obsazuje britské královské loďstvo přístav Assab v jižní Eritreji poté, co odsud byla vyhnána italská vojska. V Habeši, dnešní Etiopii, v oblasti Gondaru západně od Amba Alagi, Britové neustále tlačí na italská vojska bránící město Debra Tabor. Pátek 13. června.
V rámci prvního úspěšného nočního stíhacího letu sestřelují Bristly Beaufighter 3 německé bombardovací letouny. V obavách, že by se Španělsko mohlo přidat na stranu Velké Británie, nařizuje v Berlíně Hitler naplánovat pod názvem Operace Ilona invazi na Iberský poloostrov. V Moskvě sovětská vláda popírá pověsti o rostoucím napětí mezi Ruskem a Německem. Opětovně Stalin odmítá přijmout to, co je zřejmé již každému, že Hitler pod záminkou preventivního obranného úderu napadne Sovětský svaz. Britský velvyslanec v Rusku Sir Stafford Cripps informuje Churchilla, že Stalin zkouší udělat vše proto, aby se vyhnul válce s Německem. Britský ministerský předseda posílá sovětskému vedoucímu představiteli depeši s nabídkou veškeré možné pomoci v případě německého útoku. Ve višistické Francii jsou tisíce Židů obviněny z nepřátelských činů proti státu a poslány do koncentračních táborů. Jejich majetek je zabaven. V Nizozemsku v Omenu je otevřen trestní a pracovní tábor pod vedením Wernera Schwiera a holandského kolaboranta Karla Diepgronda. V námořní válce dosahují spojenci prvních výraznějších úspěchů. Sobota 14. června. V Berlíně na říšském kancléřství se Hitler setkává s představiteli vrchního velitelství branné moci v souvislosti s útokem na Sovětský svaz. Ve svém proslovu znovu opakuje myšlenku, že válka mezi Německem a Sovětským svazem je bojem dvou ideologií a protože Sovětský svaz nepodepsal Haagské konvence o vedení války, práva sovětských válečných zajatců ani jejich život nemusí být respektovány. Nacistický vůdce také věří, že jakmile bude zničen Sovětský svaz, Velká Británie bude kapitulovat. V Moskvě jsou maršál Timošenko a generál Žukov povoláni ke Stalinovi a v jeho kremelské pracovně studují zprávy tajných služeb o bezprostředně hrozícím německém útoku. Komunistický diktátor však není přesvědčen o tom, že k invazi dojde. Tisková agentura TASS popírá zprávy publikované v západním, především britském tisku o bezprostředně hrozící válce mezi Německem a Sovětským svazem a vyzdvihují obchodní dohodu mezi japonskou a sovětskou vládou. Prezident Roosevelt ve Spojených státech nařizuje zmražení veškerých finančních aktiv Německa a Itálie. Přijímá také Churchillův návrh, aby Spojené státy převzaly od Britů obranu Islandu. V severní Africe se spojenecké vojenské jednotky připravují zahájit operaci Battle Axe. Neděle 15. června. Vláda Chorvatska se připojuje k třístranné smlouvě. Britský ministerský předseda Winston Churchill je zarmoucen Stalinovým postojem. Prezidentu Rooseveltovi odesílá zprávy zpravodajských služeb o bezprostředně hrozícím útoku na Sovětský svaz jednotkami Třetí říše. Náčelníku zpravodajské služby SIS generálu Stuartu G. Menzisovi nařizuje, aby všechny důležité informace týkající se Sovětského svazu byly ihned odesílány do Moskvy přímo Stalinovi. Generál plukovník Michail Kirponos, velitel kyjevského zvláštního vojenského okruhu, je přesvědčen o tom, že Německo zahájí útok v nejbližších dnech a žádá o Stalinovo povolení k evakuaci 300 000 civilistů z města Kyjeva. Komunistický vůdce tento požadavek odmítá.
Na Maltu ve Středozemním moři připlouvají letadlové lodi HMS Victorious a HMS Ark Royal se 43 letouny Hurricane na palubách. Hurricany posílí britskou protivzdušnou obranu ostrova. V severní Africe se vrchní velitel spojeneckých vojsk na Blízkém východě, generál Wavell, chystá dobít zpět ztracená území a osvobodit Tobruk. Generál poručík Noel Beresford Pierce, velitel spojeneckého 13. sboru, sestávajícího ze 7. britské obrněné divize a 6. australské pěší divize, zahajuje čelní útok proti pozicím osy na hranicích mezi Egyptem a Libyí v Halfajském průsmyku, v pevnosti Capuzzo na kótě 206 a na Hafidském hřebeni. Za týž den večer obsazují pevnost Capuzzo jednotky spojenců. Pondělí 16. června. V Berlíně se setkává Adolf Hitler s ministrem propagandy Josefem Goebbelsem na říšském kancléřství. Vůdce ministra informuje o blížícím se začátku operace Barbarossa a hovoří s ním o propagandě, která bude zahájena během dobývání Sovětského svazu. Později téhož dne přijímá k rozhovoru Alfreda Rosenberga, Hanse Lammerse, Wilhelma Keitla a Martina Bormana a procházejí spolu detaily plánu na kolonizaci evropské části Sovětského svazu. V Londýně premiér Winston Churchill oslovuje v rozhlasovém projevu americký lid a upozorňuje americké posluchače na problémy budoucnosti a varuje, že pokud budou nesvorní, bude to mít za následek novou dobu temna, zatímco pokud americký lid bude jednotný, zachrání a povede svět. Sumner Welles, náměstek ministra zahraničních věcí a poradce prezidenta Spojených států, potvrzuje, že nařídil uzavření německých konzulátů ve Spojených státech pro aktivity neslučitelné s jejich posláním. Americký velvyslanec v Japonsku Joseph Grew podává na japonském ministerstvu protest proti bombardování čínského města Chongqingu. Americký říční dělový člun, který plul po řece Yangtze, byl při bombardování téměř potopen. Operace Battleaxe v severní Africe vázne v důsledku nedostatku koordinace mezi spojeneckými vojenskými silami. Německá protiletadlová děla použitá jako protitankové zbraně způsobují mezi britskými tanky úplnou spoušť. Úterý 17. června. V Berlíně Hitler podepisuje konečný rozkaz k zahájení operace Barbarossa, útoku na Sovětský svaz, který bude zahájen dne 22. června. Název ofenzívy byl vybrán samotným vůdcem jako hold významnému císaři svaté říše římské Fridrichu I. Barbarossovi, který byl panovníkem celoevropského významu. Úvodní část plánu operace vytvořil generál Erich Marx podle instrukcí náčelníka operačního štábu pozemních sil generála Franze Haldera a ty poté rozpracoval plánovač štábu vrchního velitelství branné moci podplukovník Bernhard von Lossberg. Dokumentace odkazuje na hlavní cíle operace, jimiž jsou porobení slovanských národů na území Sovětského svazu, které jsou považovány za nižší rasu, vyvlastnění jejich majetku, využití hospodářských zdrojů na dobytých územích, zničení bolševismu a vyhlazení Židů. Na Blízkém východě v Sýrii začíná bitva o Kisue jako součást postupu spojeneckých vojsk proti višistickým silám, kterého se na straně spojenců účastní i síly svobodné Francie generála de Gaulle'a. Vítězství v této bitvě bude znamenat významný pokrok v tažení spojenců na Damašek. Na severu Afriky naopak spojenecká operace Battleaxe selhává. Rommelovým jednotkám se podařilo zničit více než 90 spojeneckých tanků a Wavellovy jednotky jsou přinuceny stáhnout se na území Egypta, kde jim letadla RAF mohou poskytnout letecké krytí. Churchill je přesvědčen, že Wavell je válkou unavený
a že nejlepší bude nahradit jej generálem Claudem Auchinleckem. Středa 18. června. V Řecku jsou vojska Třetí říše na celém území nahrazovány italskou armádou. V Ankaře v Turecku podepisují německý velvyslanec von Papen a představitelé turecké vlády smlouvu o přátelství na dobu 10 let. Finská vláda zavádí cenzuru tisku a nařizuje všeobecnou mobilizaci. Náměstek ministra zahraničních věcí Spojených států Sumner Welles prohlašuje k představitelům tisku, že americká vláda odmítá německé protesty proti uzavření německých konzulátů. V Sýrii na Blízkém východě obsazují spojenecké jednotky Kunejtru a začíná bitva o Damašek, poslední fáze spojeneckého postupu na hlavní město francouzské višistické Sýrie. Ještě před soumrakem je město zcela obklíčeno spojenci a generál Henry Maitland Wilson vyzývá Francouze, aby město opustili a zabránili tak zbytečným ztrátám na životech. Bejrút je bombardován britskými letadly. Na moři je 5 britskými torpédoborci HMS Falkner, Fearless, Forester, Foresight a Foxhound potopena u španělského západního pobřeží poblíž mysu Trafalgar nedaleko Cádizu ponorka U-138 pod velením nadporučíka Wolfganga Litteho. Čtvrtek 19. června. V odvetě za opatření přijatá Rooseveltem proti Německu a Itálii nařizují vlády obou států uzavření všech amerických konzulátů na svých i obsazených územích. Námořní základny Brémy, Wasserminde a Brest, kde kotví ponorky a hladinová válečná plavidla Kriegsmarine, jsou těžce bombardovány britskou RAF. Vojenské jednotky Třetí říše dokončily rozmisťování na hranicích se Sovětským svazem. Na Oxfordské univerzitě, kde je prezident Roosevelt odměněn čestným doktorátem, je čteno jeho poselství, ve kterém říká, že Američané jsou připraveni bojovat za svoji svobodu a že raději zemřou v boji, než by byli poníženi a zotročeni. Lidový komisař obrany Sovětského svazu maršál Timošenko nařizuje v Moskvě, aby veškerá západní letiště byla zamaskována a válečné loďstvo bylo uvedeno do stavu pohotovosti. Ve Spojených státech zahajuje americká armáda manévry, které mají nacvičovat obranu newyorského přístavu. Na Blízkém východě spojenecké vojenské jednotky obsazují Damur v Libanonu, vzdálený pouhých 20 kilometrů od Bejrútu, a současně postupně obsazují Damašek. Pátek 20. června. Winston Churchill odjíždí z Londýna do Chequers, na venkovské sídlo britských premiérů, nacházející se u Aylesborough, jihovýchodně u Aylesbury v Buckinghamském hrabství. Ministerský předseda je přesvědčen, že Německo napadne Sovětský svaz během několika hodin, maximálně dnů. Stalina informuje, že vláda Velké Británie je připravena pomoci Sovětskému svazu, zejména vystupňováním leteckých útoků na strategické cíle v Německu. Luftwaffe útočí na přístav Great Yarmouth a letiště v jižní Anglii.
V Berlíně informuje generál Alfred Jodl, náčelník operačního štábu Wehrmachtu, svůj rumunský protějšek o operaci Barbarossa. Moskva začíná očekávat německý útok. V americkém kongresu prohlašuje prezident Roosevelt, že německá ponorka U-69 pod velením Josta Metzlera potopila americkou nákladní loď Robin Moore proto, aby se Spojené státy vylekaly a ukončily přepravu americké pomoci do Velké Británie. Ale Spojené státy svoji pomoc vzdor tomuto útoku nezastaví. Prezident Spojených států rozhodl o zrušení 8hodinové zákonné pracovní doby ve válečném průmyslu. V Sýrii na Blízkém východě se boje odehrávají na předměstích Damašku a spojenecké letectvo bombarduje vojenské cíle ve městě. Sobota 21. června. Na hranici mezi východním Pruskem a Litvou, blízko města Buraky, dochází k ozbrojené konfrontaci mezi sovětskými a německými vojáky. Náčelník štábu západního zvláštního vojenského okruhu, generálmajor Vladimír Jefimovič Klimovských, informuje ze svého štábu v litevském městě Panevéžis moskevské vedení, že pohraničníci hlásí narušování sovětského vzdušného prostoru německými letouny, na řadě míst likvidují němečtí vojáci hraniční zátarasy a v lesích je slyšet hluk motorů. Generál poručík Maxim Alexejevič Purkajev, náčelník štábu Kyjevské zvláštní vojenské oblasti, telefonuje generálu Žukovovi, že pohraniční hlídce ve Vladimíru Volinském se vzdal šikovatel německé armády Alfred Liskov. Také čínský komunistický vůdce Mao Tse-tung posílá do Moskvy varování před bezprostředním hrozícím německým útokem. V Kremlu však Stalin říká členům vrchního velení armády, že situaci zamýšlí vyřešit prostřednictvím diplomacie. Přesto však generál Žukov a maršál Timošenko nařizují pohotovost jednotkám na západní hranici Sovětského svazu a současně nařizují, aby letadla soustředěná na velkých letištích byla rozptýlena po malých počtech na menší letiště. Hitler čeká netrpělivě na začátek útoku spolu s příslušníky vrchního velitelství branné moci a maršálu Keitlovi přiznává, že se cítí, jako by měl otevřít dveře do temné místnosti, aniž ví, co je uvnitř. Na Blízkém východě v Damašku v Sýrii vyvěšují zbývající jednotky višistické Francie bílou vlajku před australskými jednotkami po 3 dnech intenzivních bojů a spěšně se stahují k Bejrútu. Neděle 22. června. Ve 3 hodiny ráno Hitler telefonicky informuje Mussoliniho, že jeho vojenské síly zahajují útok na Sovětský svaz. V 3 hodiny 15 minut operace Barbarossa začíná. Bez vyhlášení války je na 1700 kilometrů dlouhé frontě podél hranice Sovětského svazu od Baltského moře na severu až po Karpaty a Černé moře na jihu zahájen největší a nejrozsáhlejší vojenský útok v dějinách lidstva. Ve 4 hodiny ráno německý ministr zahraničí Joachim von Ribbentrop předává sovětskému velvyslanci v Berlíně deklaraci o vyhlášení války. V Moskvě přijímá armádní generál Georgij Žukov hlášení od pohraničních útvarů o masivním útoku přes západní hranici a telefonuje Stalinovi, aby jej o situaci informoval. Armádní skupina vojsk Sever pod velením polního maršála Wilhelma rytíře von Leeb útočí na pobaltské státy a poté na sever na Leningrad. Armádní skupina Střed pod velením polního maršála Fedora von Boka má za cíl Minsk, Smolensk a poté Moskvu v severní části svého úseku a Kyjev na jižním úseku. Armádní skupina Jih pod velením polního maršála Gerta von Rundstedta má postupovat Ukrajinou směrem na Kyjev a současně k Černému moři a na východ ke Kavkazu spolu s rumunskou armádou útočící jižně od Karpat.
Luftwaffe podporuje Blitzkrieg téměř 1000 bombardérů a stejným počtem stíhaček. V 7 hodin ráno v Berlíně čte ministr propagandy Třetí říše Josef Goebbels vůdcovo prohlášení k útoku na Sovětský svaz v německém rozhlase. Praví se v něm, že cílem je rozdrtit Rudou armádu do konce léta. Pondělí 23. června. V Moskvě Stalin zřizuje tajným dekretem vrcholné vojensko-politické velení ozbrojených sil pod názvem Stavka. Jeho členy se stávají ministr obrany maršál Semjon Timošenko jako předseda, náčelník generálního štábu armádní generál Georgij Žukov, ministr zahraničních věcí Vjačeslav Molotov, maršálové Kliment Vorošilov a Semjon Buďonij, admirál Nikolaj Kuzněcov a samotný Stalin. Následkem čistek v minulých letech má Rudá armáda nedostatek zkušených důstojníků všech hodností. Síly Německa a Rumunska, které napadly Sovětský svaz, čítají přibližně 153 divizí a k ním se postupně budou přidávat vojska německých spojenců. Přes 3 miliony vojáků s 3850 tanky a téměř 2,5 tisíci letadly je zapojeno do ofenzívy. Za nimi postupují Einsatzgruppen zbraní SS, které budou vraždit a zastrašovat obyvatelstvo. Rudá armáda rozmístila podél svých západních hranic přibližně 190 divizí, avšak s poněkud nižšími stavy vojáků v jedné divizi. V západní části země má Rudá armáda více jak 12 000 tanků a na letištích více jak 20 000 letadel. Adolf Hitler odjíždí z Berlína ve svém vlaku Amerika do Rastenburgu ve východním Prusku, nynějšího Kentřina, v severovýchodním Polsku, poblíž něhož má vybudovaný velitelský bunkr zvaný Wolfschanze. Skryté v hlubokých lesích bude toto velitelské stanoviště používáno Hitlerem po více jak 3 roky. Úterý 24. června. Německý předvoj na sovětském území tvořený obrněnými a mechanizovanými divizemi postupuje rychlostí 80 km za den. Jen v Brestu-Litevském blízko bývalé polské hranice s Běloruskem Rudá armáda klade odvážný odpor německé pěchotě maršála von Bocka. Stalin pověřuje maršála Vorošilova, aby dohlížel na severní a severozápadní front a maršála Timošenka na vojenské síly ve středu země. Německá biskupská konference dává své požehnání válce proti Sovětskému svazu. Vlády Itálie a Rumunska vyhlašují válku Sovětskému svazu. V Londýně Winston Churchill po odsouzení německého útoku na Sovětský svaz prohlašuje, že přes svůj odpor vůči komunismu nabízí Rusku veškerou pomoc, kterou bude moci poskytnout, protože hlavním cílem je zničit Hitlera a ukončit jeho hrůzovládu. Ve Španělsku a Dánsku jsou otevřeny náborové kanceláře s cílem získat dobrovolníky pro boj proti Sovětskému svazu. Joseph Davis, americký velvyslanec v Moskvě a osobní přítel Roosevelta, se zaručuje Stalinovi, že Spojené státy budou Sovětský svaz podporovat. V Tokiu vrchní velení japonských ozbrojených sil trvá na svém požadavku na expanzi do oblasti Jižního Tichomoří za účelem zajištění dodávek základních surovin, které země potřebuje. Středa 25. června. Risto Ryti, prezident Finské republiky, vyhlašuje válku Sovětskému svazu. Tím začíná takzvaná pokračovací válka mezi Finskem a Sovětským svazem. Vojska Rudé armády jsou porážena na celé frontě.
Na severu dochází navíc k útoku přes Finsko, kterého se účastní německé síly soustředěné v Norsku, a finská armáda, která se připojuje k boji ve snaze pomstít se za sovětskou invazi do Finska v roce 1939. Na jihu bojují německé a rumunské jednotky na Dněstru na svém postupu do Oděsy, zatímco jejich letouny bombardují důležité sovětské přístavy. Na střední části fronty probíhají 3 důležité německé ofenzívy. Jedna probíhá přes Litvu směrem na Minsk, kde 3. a 10. sovětská armáda ustupují po marném pokusu o zastavení německého postupu. Další útok míří na pevnost v Brestu-Litevském a poté směrem na běloruské město Pinsk. Třetí hrot útoku směřuje na Kyjev. Již v prvních dnech operace se německým vojskům, zejména Luftwaffe, podařilo ochromit sovětské letectvo zničením více jak 1700 strojů. Generál Joachim Lemelsen, velitel 47. motorizovaného sboru, který postupuje směrem na Smolensk, podává svému nadřízenému stížnost na zbytečné vraždění civilistů, kterého se dopouštějí příslušníci SS, jež označuje za vrahy. Čtvrtek 26. června. Vojska Třetí říše již pronikla do hloubky 300 kilometrů na sovětské území. Bělystok je obklíčen německými tanky a kapituluje. Příslušníci SS shromažďují 700 místních Židů ve velké synagoze, kterou později zapalují. Armádní skupina Střed pod velením maršála Fedora von Bocka pokračuje v nezadržitelném postupu na Minsk. Přitom se projevuje velká technologická a morální nadřazenost německé armády, drtící sovětské jednotky. Na severozápadní Ukrajině, blízko Dubna, se uskutečňuje bitva u Brodů, jedna z největších tankových bitev druhé světové války. Sovětská vojska jihozápadního frontu o síle 5 mechanizovaných sborů s celkem 2500 tanky se pokouší o protiofenzívu. Proti nim stojí 800 tanků první tankové skupiny generálplukovníka Evalda von Kleista. V Moskvě Lavrentij Beria, šéf NKVD, ministr vnitra, nařizuje zřízení destrukčních praporů. Ty mají chránit průmyslové a zemědělské objekty před sabotážemi a v případě ústupu je ničit, aby nepadly do rukou nepřítele. Stalin se obává, že někteří sovětští občané budou pomáhat Němcům. Ve Veroně v Itálii Mussolini vykonává inspekci turínské divize, která tvoří část právě formovaného italského expedičního sboru pod velením generála Giovanniho Messi. Sbor bude odeslán na německo-sovětskou frontu, aby bojoval společně s německými vojáky. Pátek 27. června. V Rusku velitel armádní skupiny Sever, rytíř von Leeb, pokračuje rychle k řece Dvině s cílem přerušit linie sovětské armády ve směru na Leningrad. Armádní skupina Střed maršála von Bocka, která je nejmohutnější a zahrnuje i 2. a 3. obrněnou divizi generálů Guderiana a Hota, bojuje v bitvě o Bělystok a Minsk. Generál Dmitrij Pavlov, velitel západního frontu, je pod intenzivním tlakem a dostává protichůdné rozkazy od náčelníka štábu generála Žukova, který mu nařizuje evakuovat sovětské jednotky od Minsku a Bobrusku. V jižní části fronty vojska pod velením maršála von Rundstedta v čele s první tankovou skupinou generála Evalda von Kleista postupuje rychle ke Kyjevu. Ačkoliv morálka mezi německými vojsky je vysoká, již nyní existují znamení, že tažení nebude tak jednoduché.
I obávané jednotky SS zjišťují, že sovětští vojáci jsou připraveni bojovat do posledního muže. Nadto se již nyní formují partyzánské oddíly, které působí za německými liniemi. Nikita Sergejevič Chruščov, který se později stane nejvyšším představitelem Sovětského svazu, bude partyzány organizovat. Ve Španělsku José Luis de Areze, ministr a generální tajemník nacionalistického falangistického hnutí, vyzývá dobrovolníky, aby se přihlásili do boje proti Sovětskému svazu. Téměř 50 000 Španělů se postupně připojí k takzvané Modré divizi a v uniformách Wehrmachty bude bojovat na sovětské frontě. Sobota 28. června. V Sovětském svazu armádní skupina Střed obsazuje Minsk, což je pro Stalina velmi špatná zpráva. Cesta na Smolensk a poté Moskvu je nyní otevřená. V sovětském hlavním městě Moskvě se Stalin setkává s ministrem zahraničních věcí Molotovem, Georgijem Malenkovem, jedním ze svých předních poradců, a krutým náčelníkem NKVD Beriou. Po zhodnocení situace ozbrojených sil Stalin říká: Lenin nám zanechal velký odkaz, ale my, jeho následovníci, jej ještě zhodnotíme. Ale zatím ukazuje sovětský vůdce svoji neschopnost vyrovnat se se situací. Obklopen neskušenými vysokými důstojníky platí on a zejména jeho lid za kruté čistky v letech 1937 a 1938, ve kterých zbavil svoji zemi těch nejkompetentnějších vojenských odborníků, mezi nimi maršála Michaila Tuchačevského, skvělého stratéga. V Bletchley Parku v Anglii se podařilo zlomit německé kódy používané na východní frontě. Vláda Albánie je pátou vládou, která vyhlašuje válku Sovětskému svazu. Josif Broz Tito, generální tajemník Jugoslávské komunistické strany, vytváří generální štáb Národně osvoboditelské armády, která bude bojovat s vojenskými jednotkami okupujícími Jugoslávii a proti chorvatským ustašovcům. Ve Spojených státech je zatčeno po 2 letech sledování a vyšetřování 32 německých agentů v čele s Frederikem Dukesnem. Neděle 29. června. Pevnost v Brest-Litevsku, kde obklíčené sovětské jednotky kladou německým vojákům hrdinný odpor, je silně bombardována letadly Junkers Ju-88. Z Finska útočí jednotky finské armády na Rudou armádu v Karelské šíji s cílem znovu obsadit území ztracená v zimní válce mezi Finskem a Sovětským svazem. Hitler chce po finském vrchním veliteli maršálu Karlu Mannerheimovi, aby mu pomohl dobít Leningrad, ten však odmítá. Jednotky německého horského sboru Norsko spolu s finskými jednotkami pod velením generálplukovníka Dietla zahajují operaci Stříbrná liška. Jejímž cílem má být dobytí Petsama a Murmansku, který se však nikdy dobít nepodařilo. Vrchní velitelství sovětských vojsk Stavka nařizuje z Moskvy, aby jednotky, které jsou nuceny ustoupit, zničily za sebou vše, co by mohl nepřítel použít, což je součástí Stalinovy politiky spálené země. Rovněž je vyhlášen válečný stav a zaveden přídělový systém. Bývalé 3. největší polské město Lvov, hlavní město východního Haliče, padá do rukou německých jednotek armádní skupiny Jih. Před ústupem sovětské jednotky zavraždili stovky politických vězňů, zatčených po obsazení Lvova sovětskou armádou na podzim roku 1939. Ze svého hlavního stanu u Rastenburgu vyhlašuje Hitler, že v případě jeho smrti by místo vůdce německého státu a národa zaujal Hermann Göring. Pondělí 30. června 1941.
Němci obsazují pevnost v Brest-Litevsku a do zajetí berou přes 7 000 sovětských vojáků z její posádky. Armádní skupina Sever pod velením polního maršála Wilhelma von Leeba rychle pokračuje ve směru na Leningrad. Dosáhla již řeky Západní Dvina, překročila Stalinovu linii a pokračuje její postup Lotyšskem. V Minsku zůstává ještě několik středisek odporu, které vojska armádní skupiny Střed postupně eliminují. Poté, co vzali do zajetí více než 300 000 sovětských vojáků a ukořistili 1800 děl, postupují 2. tanková skupina generála Guderiana a 3. generála Hota ve směru na Smolensk. Na jihu se rumunské divize pod velením generála polního maršála Gerda von Rundstedta blíží k Oděse, sledujíce tok řeky Dněstr a jižní Buk, zatímco německé oddíly rychle postupují ukrajinskou stepí ke Kyjevu, který mají vzít do kleští s vojsky armádní skupiny Střed. U egyptského pobřeží severní Afriky poblíž Sidi Barání se potápí australský torpédoborec HMAS Waterhen po těžkém poškození německými štukami Ju-87 předešlého dne při doprovodu konvoje do Tobruku. V bitvě o Atlantik v měsíci červnu kleslo ke dnu celkem 123 spojeneckých lodí. V českém znění Alfred Strejček. Překlad Martina Matoušková. Odborná korektura inženýr Bedřich Mrázek. Zvuk a režie českého znění Ondřej Konvička. Produkce Jan Lenděl. Pro Kody Art and Production vyrobil Pegas Film s.r.o.